Ahoj běžci, tak dneska jsme na tréninku s Jardou, vyrazili jsme za Prahu směrem na Beroun a jak jistě poznáváte za mnou, tak jsme právě na Velké Americe. Vyrazili jsme z místa, které se jmenuje Srbsko, z malé obce, dali jsme si nějaký kopce, takže dneska bychom vám chtěli ukázat tuhle trasu, rozhodně ji doporučujeme na trénink a je fakt krásná, tak se podívejte na nějaký záběry, ať to běhá. Čau. Přijeli jsme do Srbska, vybíháme na dnešní trénink, ukážeme vám trasu. Čus. Ahoj, tak jsme tady ve svatém Janovi pod skalou a vyběhli jsme na skálu ke kříži. Vyběhli, vyškrábali se. Vyběhli, dostali jsme se sem a lanovkou to nebylo. Vyšli jsme to, je to peklo. A je to tady krásný. Tady pak to jsme. To vypadá na malou Ameriku. V českém krasu. Takže tady mám nějaký detaily. Teďka pojďte. Je to hned. Tady. Malá Amerika. Malá Amerika. Pak běžíme na Velkou Ameriku. A pak to běžíme zpátky na Srbsko. Nádhera, nádhera. Parádní výběh po straně Ameriky. Tady to chce nespadnout. Ahoj Koníčku. Ahoj krasavče. Tak doběhnu to, zvládli jsme to. 29 km a kolik metrů do výšky?